Strana 31, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte obvod a obsah obdelníku. Tak nejdříve si připomenu vzorec na obvod a obsah na výpočet obvodu a obsahu obdelníku. Obvod. Malé o rovná se 2 krát v závorce součet sousedních stran. Obsah velké S rovná se součin sousedních stran. Vynásobíme sousední strany. Tak. No a teď už budeme jenom doplňovat do toho, do těch vzorečků. Takže obdelník ABCD, délka strany AB 4 cm měří a délka strany BC rovná se 6 cm, tak zrovna dosadím 2 x 4 plus 6 rovná se 2 x 10 rovná se 20, takže obvod rovná se 20 a teďka pozor na jednotku centimetrů. Obsah 4 x 6 rovná se 24, ale pozor na jednotku, obsah je ve čtverečných, v centimetrech čtverečných. Tak, jedeme dál. Obdelní KLMN, délka strany MN rovná se 10 mm, délka strany NK rovná se 60 mm, obě dvě délky jsou ve stejných jednotkách, takže je to fajn, je to v pořádku. Dvakrát počítám obvod součet těch sousedních strán, čili to je dvakrát 70 a to je 140, 140 a čeho milimetrů, milimetrů. Tak, teďka obsah, ty strany vynásobím, 10 x 60 rovná se 1 x 6, 6, 2, 0, k tomu 600, ale pozor, 600 milimetrů, ale jakých? Čtverečních. No a jdeme na úlohu C, obdelník OPRS. Délka strany OP rovná se 60 mm, délka strany PR rovná se ojej, 6 cm, 5 mm. Tak s tím něco musíme udělat. tohle převedu jenom na milimetry. Musíme vždycky počítat jenom v jedných jednotkách. Tady se nám do toho pletou ty centimetry. Takže to je 65 mm a už mohu počítat. No, takže dvakrát součet těch sousedních stran 60 plus 65, oh, čili dvakrát to je 125, dvakrát 100, 200, dvakrát 20, 40, 240, dvakrát 50, 250. 250 a čeho? těch milimetrů, čili 250 mm. Tak a obsah? Obsah, obsah 60 krát 65. Tak tohle to z hlavy úplně nedám, takže já si to napíšu jakhle pod sebe 65 x 60 podtrhnu a násobím. 0, čili to je 0, 6 x 5, 30, 0 napíšu, trojku přičtu, 6 x 6, 36 a 3 k tomu, 39, 3900, čili 3900, čeho? Milimetrů čtverečných, milimetrů čtverečných, tak, řešení, tak, já si to trošku tady zmenším a posuneme si to. 20 a 24, 140, 250. Výborně. No, tak v tomhle cvičení jsme si zopakovali obvod a obsah obdelníku, výpočty obvodu a obsahu obdelníku a pozor, a při tom zapisování výsledku u toho obsahu vždy tam musí být ve čtverečných jednotkách. Centimetry čtverečné, milimetry čtverečné. Tak, rozumíte? No tak jestli ano, tak se do toho puste sami.